Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petr Šachino a pojďme na druhou partii mistrovství světa v šachu 2023. Tak druhá partie, to byla opravdu řacha, to byla řacha jako cip, jak bychom řekli tady na Ostravsku, protože Ding Linen bílýma figurama prohrál skoro v miniaturce s Janem Nepomňačím. No je to velké překvapení, mimochodem otázka může znít, kdy naposledy ve vážné partii na mistrovství světa prohrál bílými hrající borec. No, já teď nevím upřímně za to, asi to bylo naposledy, když hrál Magnus Carlsen s Vishy Anandem. Nepamatuju si, že by někdy v těch dalších zápasech, možná mám teďka velké okno, ale že by tam někdo prohrál bílýma figurama, navíc ještě takovým způsobem. No, pojďme se na tu partii podívat. Takže bílé figury má Ding Lirenz, Ellen 2788, černé figury Jan Nepomniachtchi s Ellen 2795. Pak hráli klasický dámský gambit, teda aspoň do tohoto momentu, kde asi mnoho očekávalo, včetně mě, že se stane buď G3, katalán, anebo je zde C3, ale tu teda přišlo H3. Co říci k tomu tahu H3? To je tah, který samozřejmě dobrý není, nemůže být dobrý tah, protože nebývý figury neschovává krále, nebojuje o centrum, to řekneme takhle jednoduše. Samozřejmě Ding Liren asi ví, co dělá. Takový tah udělal zřejmě proto, že chtěl soupeře vyhodit z přípravy a chtěl ho překvapit, protože samozřejmě tady v tom zápase dělá strašně moc překvapení. A kdyby ta partie dopadla 1-0, tak určitě by se říkalo, jak to bylo skvělé řešení takhle, ale když to dopadlo 0-1, tak to určitě skvělé řešení nebylo. Tak, ptalo se D bere C4, to si myslím, že je velmi chytrá volba, protože černý jde do přijatého dánského gambitu, kde H3 je naprosto nesmyslné. Tak, stalo se teda E3, C5, no a nyní hráli oba borci vlastně tak, jak se hraje ten přijatý dámský gambit. Přišlo je zde C3, možná tady měl zahrát D bere C5, ale uvidíme, že na to ještě čas. Tak, stalo se je zde C3, B5, střelec D3, střelec B7, no a tady zahrál Ding Liren určitě správně A4, útočí na dámské křídlo černého. Tak, ten zahrál B4, no a přišlo je zde E4. Tento moment vůbec Nepo, musíme ještě říct jednu důležitou věc, celou tu partii ten Nepo hrál s ohromnou energií a hrál velice kreativně tu partii. Šlo cítit, jak prostě má tu lehkost, hrál ještě i relativně rychle a šel do těch principiálních sporů, kde vidět, že Nepo je připravený opravdu velice, velice silně. Jak Ding působil naopak takovým skleslým dojmem, bez energie, jako kdyby se něco stalo, ne úplně dobrého, tak naopak nepohrál prostě s ohromnou vůli po vítězství. Zahrál je zde A5, toto je tak, který jako wow, si člověk řekne, co to je, jako pro boha, proč to hraje, protože když tady visí pěšec na tom C5, asi mnoho z nás čekalo něco jako kuň bere E4, ale po střelec bere E4 ten střelec tu je nepříjemný a má trošku váže ty figury. Tady jsem já osobně čekal C bere D4, takové nějaké braní, ale je pravda, že po E7 věž E1 rošáda, je zde C5, ta pozice černého není nic moc, protože ten jezdec na C5 je nepříjemná figura. Visí ten střelec, na dvojici střelců určitě dávat tady nechce ten černý. Tak, stalo se teda jezdec A5. Jaká byla idea Nepa? Ding zahrál jezdec bere F6, ale uvidíte sami, že on sleduje prostě pochybný plán. Měl zahrát jezdec bere C5, jasně, a po střelec bere C5, D bere C5, idea černého je zahrát jezdec D7 a dobrat toho pěšce na C5. Tady je nejsilnější zahrát střelec D2, jezdec bere C5, aspoň teda podle mě. Střelec bere B4, no a nyní vzniká taková vynucená varianta, jezdec bere D3, kdyby to sebral dámou, samozřejmě vezme mu toho koně na C5, takže jezdec bere D3, střelec bere A5, garde takzvaně, takže dáma bere A5, dáma bere D3, teď nejlepší tak asi je SF3, GF3, rošáda. Stroj toto bude hodnotit jako malá výhoda pro bílého, já si myslím, že to je celkem jasná remíza, protože, nebo relativně, protože černý bude útočit na toho pěšce B2, může se tu zdvojit a samozřejmě bude využívat i nevhodného postavení toho krále. Myslím si, že tady na této úrovni to je celkem jasná remíza. Ale samozřejmě mělo to ten Ding jít, protože by tu partii neprohrál. A mohl by samozřejmě ještě dále zkoušet, protože zase je pravda, že když černý tady udělá několik horších tahů, tak pak se ten pěšec navíc může projevit. On ale zahrál jde bere F6. No a tady právě Nepo opět překvapil, že to sebral pěšcem. To je velmi kreativní a tím vlastně říká a ukazuje, že chce útočit na toho krále. Samozřejmě mohl to vzít dámou. To byla solidnější volba.
No a v tento moment Ding udělal svým způsobem rozhodující chybu. Samozřejmě to není rozhodující chyba tak, jak bychom to vnímali, kdybychom si pustili stroj, ale z hlediska průběhu té partie to určitě rozhodující chyba byla, protože on zvolil úplně scestný plán, teďka zahrál E4 s otazníkem. Tady prostě měl sebrat na C5, měl to jakoby zjednodušit tu pozici, zahrát E4 nyní. No a po věž G8 by vznikla taková velmi nejasná dvojsečná pozice. Obě strany mají svoje, je to taková ta pozice, kde vám stroj řekne 0-0. 0 člověk samozřejmě hodí ležatou osmičku, to znamená jako nejasná pozice a vesele se hraje. Proč je E4 špatný tah? E4 vypadá samozřejmě na první pohled pěkně, protože bojuje o centrum, otevírá dráhu střelci, jenomže tady asi Ding nedocenil nebo špatně ohodnotil C4 s vykřičníkem a dáma C7. O co jde? Černý plán je udělat velkou rošádu a ku podivu ten král na C8 bude naprosto v pořádku, věžka na D sloupci bude velmi nepříjemná, tuto věž chce dát na G sloupec. Jinak řečeno, černý zde získává silnou iniciativu a není vůbec snadné najít teďka bílýma ty nejlepší tahy. Nutno ale říci, že Ding Liren je špičkový velmistr, který hraje šachy fantasticky, ale v této partii tomu tak vůbec nebylo. Naopak uvidíte sami za chvilku, že hrál matně, hrál bez energie, hrál prostě jako kdyby ani nechtěl hrát. Tak, tal se teda střelec D2. Může být, tady bylo asi přesnější dáma E2, postavit střelce na E3. Nápoj věž G8 černý má objektivně lepší pozici, no ale není to tak jasné, prostě hraje se takzvaně. Tal se střelec D2, on zahrál teda věž G8, no a když už teda šel tím střelcem na D2, tak nyní měl bílý zahrát určitě dáma E1. To vypadá divně, ale má to logiku, chytá ho za toho pěšce B4, tady by asi zahrál nepo. Dáma D6, nápoj věž C1, jasně, ten bílý nestojí dobře, ale není to tak jasné ještě. Jenomže tady Ding zahrál věž C1, to není to, není prostě dobrý tak, on nevypadá špatně, že tu věžku dává tady na ten sloupec, on ještě udělal velkou rošádu odvážně, ale prostě ta pozice bílého už není o tom, aby hrál nějaké přirozené tahy. Střelec D3 se taky nepovedlo, přitom to vypadá jakoby pěkně, že tady se snaží vymyslet nějakou taktiku, ale lépe bylo teda zahrát dáma E2, protože nyní zahrál jednoduše král B8, černý, no a Ding zahrál další ze série takových matných tahů a zahrál věž E1, mimochodem ztrácel už spoustu času. No a tady zahrál teďka velmi silně nepo F5 vykřičníkem, no a je víc než jasné, že bílý má už obrovské problémy. Je možné, že z dálky Ding si říkal tak dobře, doberu na F5 a co se děje, jenomže tady přichází strašidelný úder věž bere D4, no a pozice bílého se úplně rozpadá. Jak to? My se za chvilku podíváme na to braní, kdyby ustoupil tím střelcem, byl samozřejmě vysí, a kdyby ustoupil, dobere na F3, nezapomínejme, že tady je vazba, takže to musí vzít dámou, no a po věž bere D2 má prostě figuru pryč. On teda tady může zahrát je bere D4, jenomže přijde věž bere G2 šach, střelec kryje tu věž, král nemůže do rohu na H1 pro okamžitý mat, ale moc nepomůže ani král F1, protože nyní přichází další úder, věž bere F2 s vykřičníkem, král bere F2, po dáma H2 šach si může bílý vybrat mat, kde dostane, buď ho dostane na G2, anebo ho dostane na H6. Všimněte si tady k té obludy na B7, tady k tohoto zabijáckého střelce. Takže tady potom F5 teda zahrál Ding, velmi smutný tah, střelec C2, ale to už je jasné, že to je prostě špatně. Nepo navíc zahrál je zde C6, útočí na toho pěšce, jak jsme si říkali, po té velké rošádě, jde po tom centrálním pěšci. A Ding tady ještě zkusil zahrát střelec G5, to je ještě jako zajímavý tah, protože zatím toho pěšce kryje a ještě napadá věž, jenomže Nepo, jak hrál tu partii kreativně, zahrál to i nyní, tady obětoval kvalitu velmi silně a dobral na D4 centrálního pěšce. Podívejte se, že ta bílá dáma je nyní pod úderem, tak proto on zahrál dáma H5, no a tady zahrál ještě velmi silně černý F6. V tento moment Ding už měl hodně málo času, zahrál teda jezdec F3, možná trošku houževnatější bylo sebrat toho pěšce na H7, samozřejmě to velmi odvážný tah, ale tak ono to ještě jde, ale je pravda, že po střele C5 černý stojí na výhru. Podíváme se na tu variantu, hrozí teďka věž H8, ten jezdec by visel a tady by byla smrtelná vazba, takže on musí jezdec bere F6, má dáma F4.
Tak, teď tady může být motiv někdy tahu jezdec E2 šach, samozřejmě někdy, jo, pozor, on to kryje to políčko, ale věží to vzít nemůže, protože tady visí ta věž. Ale je pravda, že prostě ten bílý nemá jakoby co tady hrát. Ten černý tu pozici samozřejmě lehce bude rozsilovat a bude útočit na toho krále, má ty figury prostě strašně aktivní. No například, kdyby zahrál věž CD1, tady je tady ve vazbě, král A7, dobře, ustoupí tím střelcem a přijde B3. No a bílý je v takovém skoro cucvangu, nemá co hrát, a kdyby teda zahrál například E bere F5, přišlo by jezdec F3 šach. G bere F3, samozřejmě, kdyby to sebral dámu, tak ta dáma visí, tam je střelec. No a na G bere F3 je dáma G3 šach, zase úřaduje druhý střelec, no a je víc než jasné, že za chvilku je konec. Na král F1 je hned mat, a na král H1 střelec bere F3, musí bílý dát dámu a samozřejmě za chvilku to prohraje. No, Dink teda zahrál jezdec F3, no ale nyní přišlo jezdec bere C2, věž bere C2, střelec bere E4 a tato pozice je úplně KO pro toho bílého. Čistě materiálně bílý na to není ještě až tak špatně, protože bílý má za kvalitu střelce a dva pěšce, ale pozor, tento pěšec, ten má maršalskou hůl a jde kupředu. A není rozumně, jak tomu bránit. On zahrál věž D2, má nyní ještě zahrál nebo velmi silně střelec D6. Tady jsem viděl ty poslední momenty partie, Ding už měl velice málo času, navíc nepo to hrál rychle. A přesně, tady zahrál král H1, hrozí zahrát střelec bere F3, dát šach potom, no a bude vysetá věžka. Například, kdyby zahrál dáma H4, přišlo by střelec bere F3, G bere F3, střelec H2 šach, dobere věž a stojí na výhru. Kdyby zahrál teďka bílý věž D na D1, to znamená, aby tu věžku měl krytou, tak nyní by samozřejmě přišlo C3. Jak jsme si říkali, tento pěšec rozhoduje, je strašně silný, B bere C3, B bere C3, C2, hrozí sebrat věž. A kdyby sebral na C2, přišlo by střelec, bere C2, no a černý lehce vyhraje. No a kdyby tady v tento moment sebral toho pěšce, pardon, kdyby tady v tento moment uhl tou věží na C1, přišlo by střelec H2 šach, no a teďka visí na D4 jezdec. Takže tady zahrál Dinglinen král H1, aby tam nebyl ten střelec H2 šach, no ale samozřejmě přišlo C3. Tento pěšec rozhoduje. B bere C3, B bere C3, no a věž D4, kdyby šel tou věží na A2, přišlo by C2, hrozí si postavit dámu a kdyby zahrál věž C1, přišlo by střelec F4, no a toto je samozřejmě konec. Takže tady Dink zahrál věž D4, měl už strašně málo času, myslím si, že už ani neměl minutu, je to bez přídavku do konce, to je 28. tah, to věž D4, přišlo C2, hrozí si postavit dámu, proto zahrál bílý dáma H6, no a v tento moment po E5 se bílý vzdal. Proč? Ta věž se podívejte, nemůže ani sem, ani sem, ani sem, ani sem, ani sem, vlastně jako nikam. A jediné pole ústupuje na D2, jenomže kdyby šel věž D2, tak si černý postaví dámu, protože přerušil by krytí toho pole C1. Takže po věž D2, C1 dáma je samozřejmě konec. Takže v tento moment po 29. tahu E5 Dink Linen kapituloval. Co na to říct ještě závěrem, Nepo to zahrál výborně tu partii. Všechna čest, zahrál to opravdu velice silně, využil chyb soupeře, hrál to i hodně tvrdě. Zatímto ta první partie, tam šlo ještě trošku cítit, že ten Nepo není možná ještě v takové té úplné psychické pohodě, nebyl to ještě takový úplný zabiják, tak v této partii jste viděli sami, že ono úplně rozbil, ale naprosto. A na druhou stranu, ale zase musím říct, že ten Dink tu partii sehrál opravdu na to, jak je to silný hráč, to sehrál velice mdle, no a jsem hodně zvědavý, co on a jeho tým vymyslí, protože ta první partie stála jednoduše řečeno za prd a ta druhá partie stála tak za tři prty, protože to opravdu zahrál velice slabě. To by si troufl i já možná sehrát bílým a lépe takovou partii. Samozřejmě bych taky prohrál, to je jasné, ale tady jste viděli, že ten ho úplně, ale naprosto úplně ten Nepo ho přejel. Těžká rána pro Dinga i jeho tým. Uvidíme, kdo víc mu to pomůže, třeba to spadne z něho, ale taky ne. Uvidíme.
Mimochodem, jak jsem říkal úvodem, máte třeba takový malý nepovinný domácí úkol se podívat na to, kdy naposledy, proč se ve vážné partii, kdy naposledy ve vážné partii boj o mistra světa bílý rezignoval. Já si teda typuju, že to byla ta partie, kdy měl Carlsen černé figury, Anand bílé, a když hráli nějakou tu Němcovičku, takovou docela drsnou partii, ale to si jenom typuju, já jsem se nedíval, je to taková zajímavost. V každém případě zápas nabírá na velkých obrátkách, no a já jsem velice zvědav, co nám přinese třetí kolo. Já vám moc děkuju za pozornost, přeju vám hezký den a určitě brzy naslyšenou.